Dobrý den, jsme z 5. základní školy v Kolíně. Natočili jsme film o slavném francouzském mimovi Marcelu Marceau. Náš film zachycuje jeho život, co dělal za války, po válce a i před válkou. Mě nejvíc zaujala část jeho života, kdy za války zachránil spoustu židovských dětí. Informace o jeho životě jsme se dozvídali ze setkání s jediným jeho českým žákem Martinem Sochorem. Film vznikal u nás ve škole a měl premiéru v září na festivalu Gasparáda.